panie przyjaciele, dane panie, kibice wielkim patrzykiem, gdyż się zasłużyli o tento nádherný koncert tradiční dopolední matiné, jímž pěvecké sdružení moravských učitelů vstupuje do další koncertní sezóny. A tak naše poděkování patří panu profesoru Lubomíru Máklovi. Bakaláři Jiřímu Najvarovi. Jsme velmi vděční za spolupráci se skvělou solistkou, sopranistkou Markétou Mátovou. Nádečného partu, který napsal Žernáček, je skutečně skvělá, to je slavé slovo. Chceme také poděkovat našemu kolegovi Václavu Curilovi, který se ujal partu solového jak v Pokulném šílenci, tak v Polní mši Bohuslava Martína. Našemu koncertu dodali také dva úžasní klavíristé, pan Lukáš Michal a Michal Bárta.